Dej to přesně, na výška! Nastupuje místo něho Jan Štoček.
říkám. Honza, když to zhlédl to utkání, bylo to úžasný, do minuty zdával góla, takže nám to řekni, jak to celý vidíš. Jo, dobře to vidím, vyhráli jsme 1-0. Trenére, jak to vidíte, to dnešní utkání, Chrudí měla opravdu navrch. Jo, já si myslím takhle, opravdu navrch měla v druhém poločase, co se týká toho prvního poločasu, tak tam bylo vidět, že se to hodně soustředilo do standardních situací, jo, i celkově ta hra nebyla tolik uspořádána z obou dvou stran. My jsme tam měli dvě příležitosti, kdy jsme mohli třeba dát ten gól, takový ten do toho vedení a z toho poločasu vytěžit maximum, co se týká druhý půle, tak tam bylo, ten tlak byl velký už vlastně od prvních minut, jo, nás podržel. V hodně případech nás podržel Lukáš Coufal, kdy prostě vytahoval zázrační zákroky a my jsme jako při větší, nechci říct kvalitě, ale při lepším vyřešení některých situací jsme mohli ještě z toho breaku nějaký ten gol přidat, ale samozřejmě pak už jsme nedokázali ten vývoj toho zápasu, to jednobrankové vedení domácích otočit. Co vás čeká teď Liga u konce? Takhle, čeká nás ještě teda jeden zápas se Zápama a samozřejmě my v této sezóně jsme, co se týká těch domácích zápasů, úspěšnější než na venkovních hřištích, takže my do toho pojeme s tím, že poslední zápas před domácími fanoušky a budeme ho chtít určitě zvládnout a myslím si, že vše pro to všichni uděláme všechno. Takže pánové, jak byste zhodnotili to utkání sebí, obraně úžasný, Dostec vepředu i vyloženě jednička dneska, akorát tam chyběl ten gól, ale jinak to bylo bezvadný. Takže hodnoťte, poudejte. Tak děkujeme teda, no. Určitě, co musím říct, důležitý 3 body, že jo, protože těch zápasů už není tolik a chtěli jsme to dneska zvládnout, ať to bylo těžké, ať to někdo myslel, že to bude jednoznačný zápas, tak písek má určitě kvalitní manšaft a viděli jste sami, že i když šance byly, tak to bylo moc těžší to tam dostat a nakonec střídající Žolík, on za Štoček to krásně trefil a jsme hrozně rádi, že jsme to zvládli za 3 body. Přesně tak, takhle souhlasím. Jak to teda jako záložník hodnotíš? Tak nevím, jestli luxusní, podržoval za mě mráze v první půli a nevím, jestli to bylo jako nějak luxusní. Dopředu hráli, nějak něco měli, co jsme nechytili, tak říkám, chytl mráze. No. Pánové, liga se blíží ke konci, co nás čeká v posledním kole a jak to vidíte? Tak v posledním kole, jedeme do Litoměřická, takže je těžký duel, určitě venkový zápas, ale chceme vyhrát, to je jasný, že jo. Takže doufáme, že to zvládneme, no bude to těžký, ale poslední kolo do toho máme všechno, ať je na jaře o co hrát. Tak Honzo, teď se trošku zotavil po tom rozhovoru, bude to určitě lepší než na hřišti. Tak proběhněte, co Honza je stejný. Tak Honzo, jak jsi to viděl? No tak jedem, tak nám to ještě. Takže těžký zápas, no. Takže písek přijel dobře srovnaný, vzadu vysoký hráči bojovali, taky na tom jsou dobře, jejich představy asi byly jiný před zápasem, nebo i před sezónou, měli nějaký ambice. Takže to bylo těžký prostě, no, těžký zápas. Bylo to zase o prvním gólu, kdo dá první gól, tak to má jednodušší. No. Takže my jsme ten první gól dali, takže zaplať pámu. Oni už to nestačili otočit, takže už se potom nezmohli v podstatě vůbec na nic. Honze, jak vidíš Litoměřicko? No tak taky poslední zápas, to je prostě v sezóně, takže teď už to nebude o fotbalovosti, o ničem jiném, prostě než jenom o bojovnosti a o vůli jednotlivých hráčů, že protože ta sezona už je dlouhá, dohrává se to. Takže teď už to je prostě jenom o těch morálních vlastnostech, jak do tomu přistoupí a ten konec prostě urvat a udělat tam dobrý výsledek. Honzo, na podzim se nám moc nedařilo. Hráli jsme opravdu chvílema jak bozy, ale ty konce tam chybějí. V čem je problém? Nevím, tak všichni jsme si mysleli asi, že to bude trošku jinak, no, že budeme na jiném umístění, že prostě ty zápasy budou vypadat jinak, že prostě budeme dávat víc gólů. Asi jsme si všichni představili, že to bude jinak. No. To situace jaká je, takže se s tím musíme všichni poprat a prostě je to o gólech. Tady prostě byli zvyklí všechno vyhrávat, že se ty zápasy vyhrávaly, dávalo se hodně gólů a prostě teď to tam tolik nepadá. A prostě tak to je. No.